umění je z ryze praktického hlediska neužitečné. Ale dovoluje nám pronikat do oblastí, kam rozum nedosáhne. Učí nás používat čidla, jejichž používání zapomínáme, protože v ryze hmotném světě se zdají zbytečná. Umění může volně překračovat hranice stanovené rozumem. Nemůže, mělo by. Rozšiřuje to vnímání a tu citlivost, takže fakt se lidé spojili s tou přírodou, s tím okolím, úplně rozuměli reči vtáků, alebo nějakých jiných rastlin, alebo je to, alebo zvuku. Ona ještě má takovou schopnost, že synestetické schopnosti, to znamená, že fakt zvuk může mít nějaký tvar, alebo nějakou farbu, alebo jako farby může, alebo hej, farby může mít zrazu, jako si ich dokážeme predstavovať iba jako tvar, alebo může spievať, může jako nějak jako mít nějaký zvuk naopak a tak dále. Čiže tyto senzoriálne skúsenosti sa veľmi amplifikujú a kombinujú. Když vlastne budeme radikálne se rozhodneme být radikálně antiantropocentričtí, tak potom je potřeba vlastně vzít vážně, že vyživujeme i celý ten bakteriální svět, který nás na jednu stranu ustavuje a na druhou stranu zase potřebuje ke své další existenci. Ať je to jakkoliv, zdá se, že vždy jde o antropocentrický pohled. Ale můžeme vůbec jednat jinak? Když člověk prohlásí, že nebude jíst maso z etických důvodů, aby se nepodílel na utrpení živých tvorů, činí tak opět na základě našeho ryze lidského pojetí. To my jsme vytvořili kategorie, v nich živočichové jsou nadřazeni rostlinám. Že nezabijeme prase, protože cítí hrůzu a bolest. Jak ale můžeme tvrdit, že mrkevy necítí? Když taháme mrkev ze země, možná kvičí stejně jako podřezávané prase, akorát my to neslyšíme, protože vnímáme pouze signály těch smyslů, které jsme se naučili používat. Má snad naše dnešní povídání tuto falešnou situaci napravit? To by bylo jistě správné a užitečné. Říkáme, louhujeme, kvasíme, vaříme na ohni. Tak vlastně na tyhle ty různé kulinární tradice a triky se můžeme právě dívat jako na zase strategie, který my vlastně buď jakoby nalákáváme ty rostliny do našich scénářů, aby se nechaly metabolizovat, anebo je prostě je přepereme, jo? Přelstíme je tím, že něco, co zasyrova není jedlé, myslím, že třeba fazole nejsou jedlé a když se uvaří, tak se tam rozloží ty antinutriční látky. Jak vůbec ta idea individuálního organismu je velmi, velmi problematická a že například každý z nás je osídlen a zabydlen takovým množstvím bakteriálních agens. A oni jsou tak důležitý pro to, jak fungujeme fyziologicky, imunologicky, psychiatricky, jo, nebo psychologicky, že vlastně není ani možné dost dobře myslet nás jako individua bez těchto jakoby bakteriálních souvislostí nebo součástí našeho těla, ke kterým ne, že jednoduše někdy s nima navážeme vztah, ale oni vždycky už nás konstituují. A kdyby nás od začátku nekonstituovali, tak nejsme, jo. Kráva má 4 žaludky, ona žere trávu, ale ta musí mít vysoký obsah bílkoviny. V tom čtvrtém žaludku u krávy, tam jsou trpky, nálevníci, prostě hromada jako jednobuněčnej. A ty ta kráva živí.
tou bílkovinou směsí té trávy, která je předžvíkaná, natrávená, něco jako kysaným zelím. A ta kráva samotná nejí tu trávu, ale jí ty jednobuneční organismy. Díky tomu je schopná vlastně mít laktaci a vlastně vytvořit ten objem mlíka, který vlastně vám jako poskytuje. A moje těžka splněla, to je dobrý. Tohle je takový nejúrodnější kouteček, který jsem tu našla. U Haldy Hnoje na Rumišti. To jsou, jako, oni jsou to ve finále ty nejlepší místa. Tam se najde zdaleka nejvíc nejúžitečnějších záležitostí. Tam, kde se o to nikdo nestará, tam, kde to každý nechá koňovi. Že to jídlo, to je nějaký, to jsou nějaké metabolické procesy, jo? Kdy různá soucna přírodní metabolizují sebe navzájem, lidi metabolizují nějaké rostlinstvo a pak se můžeme bavit o tom, jak zase my jsme zpátky metabolizováni zase jinými souci. To je vlastně taková jako teorie, že vlastně planeta Země je jeden typ velký živý organismus. A teda ne planeta Země, ale jako příroda, která vlastně tu planetu Zemi jakoby pokrývá. A ta příroda je vlastně organismus a my jsme vlastně všechny organismy, které na té planetě Země jsou, tak jsou vlastně jenom jakoby určitou variací na stejný téma. A tudíž vlastně, když se podíváme na svoje tělo, tak naše tělo je vlastně kryto kůží. A ta kůže je to samý, co vlastně ten vegetační pokryv, který my tady vnímáme. A jedna ta buňka té kůže je vlastně jedna rostlina. To, že my vnímáme stromy jako nějaký jako ega, tak to je jenom projekce našeho ega. Jinak ve skutečnosti vlastně všechny ty stromy, všechny ty rostliny jsou propojený vlastně pomocí těch, u nás je to cévní a nervový systém, tak tady je to vlastně právě ty podzemní vody a nějaká ta mykorhiza, když to řeknu to je tak jako hrubě. A ty propojují všechny rostliny. To umožňuje klíčení, tam vlastně dochází jako výměně těch látek. A takže je to prostě nějaká ochranná bariéra, což jsou ty rostliny. V okamžiku, kdy nám ta ochranná bariéra mizí, tak vlastně dojde k tomu, jako třeba tady, že se nám obnaží maso. A maso to je vlastně půda. Takže je základem, aby jsme vždycky se starali, ať už je to les, nebo prostě jakákoliv horná půda, o ten ekosystém tak, aby nikdy nedošlo k odkrytí té půdy. Ovocnářství, genofondové sady, počet ovocných dřevin, vždycky přímo souvisí s rozvojem vlastně té společnosti. A zase zánik civilizace vždycky souvisí s tím, jak lidi se přestanou starat o půdu. Přestanou sázet stromy, přestanou se vězdovat šlechtění dobytka, šlechtění nových jakoby, stromů, sázení stromů, udržování genofondu. Tak to je zase jakoby degradace. To už vlastně ta kultura přechází v civilizaci a civilizace je vždycky prostě jako nevratný zánik. Takže dokud máme ovocnářství, šlechtitelství, semenářství, máme spolky a lidi, kteří se tomu věnují a nesedí jenom v kanceláři u počítačů, tak ještě se pořád můžeme řadit do nějaké kultury. V okamžiku, kdy přestaneme dělat takové věci, jako se starat o půdu a vnímat si to, co se děje v tom ekosystému, a nejen pasivně, jako, ale i aktivně, tak už prostě jsme civilizace. A v ten okamžik to už je jako konečné. Cesta není vracet se k nějakému přirozenému světu. Kopretina vrátíš celým jménem. Jinak říká se, že jaksi použití magické, kdy se lísteček vloží cestující osobě do boty, v dnešní době lze použít modifikace, když šoupnu do auta třeba pod palubku nebo někam, že jo? Aby se šťastně vrátil z cest. Jinak vračit se tomu říká především proto, že to vybuzuje dávení. Jo. Jako ta pověra je hezká a funkční a vůbec jako je to dobrý, jo. Opravdu jako z psychologického hlediska, když ten člověk ví, že má takovýhle ho něco pro štěstí, to vždycky dělá dobře. To jako je výborný, ale jinak se to používalo jako antidotum při otravě houbama prostě proto, že to vybudilo dávení, prostě se po něm zvrací. Ale spíš prozkoumávat nové konfigurace těch nepřirozeností a do nich můžou
patřit i geneticky modifikované plodiny, ale asi za mě třeba jinak než jako vypadaly v režimu politické ekonomie právě tak, jak byly zaváděné od 90. let. To asi musíme při uvažování o politice vždycky unést a být si nějak schopni obhájit, že ne všechno může koexistovat se vším. Ty rostliny taky chtějí trvat ve svých formách a kladou nějaké formy odporu, jo? A tohle já bych právě interpretovala jako jejich politický nárok na vlastní trvání, kdy oni těmi antinutričními látkami a tohle vlastně říkají, ne, tady nechci být zahrnuta, nebo naopak, tady chci být zahrnuta. Jo. To je všechno zbytečný, protože jako z toho, že někde zasadíte stromy, neplyne už ten zisk. Zisk plyne z toho, že tam prostě sečete trávu, kupujete naftu, benzín, sekačky, lišty, servis. Jo, z toho je příjem. Příjem není z toho, že někde nepostavím dům. Příjem je z toho, že postavím dům, udělám tam silnici, přivedu tam sítě. Jo? Příjem není z toho, že mám někde pole. Příjem z toho, že je, že beru dotace, vezmu si úvěr na traktor a ještě když to půjde, tak to pole převedu na nějakou stavební parcelu. To je proto, díky tady tomu se všichni máme tak dobře. Musíme si zvyknout na to, že se budeme mít hůř. A hlavně na to, že budeme pracovat fyzicky. Takže pokud si někdo rozhodujete něco stavět, tak to nestavějte, protože zaberete další ornou půdu. A pokud jakoby někde vidíte, že se staví silnice, tak ji prostě zrušte, protože jako nepotřebujeme jezdit autama, ale potřebujeme něco pěstovat. A pokud máte možnost někde vysadit strom, tak ho vysaďte. Protože každý strom je voda. Každá rostlina je voda. Stejně tak jako je nepřirozená prostě obrovská část života, který dneska žijeme. Jo? A jedna možnost je říct teda OK, začneme vyčišťovat kompletně svý životy od jakýkoliv nepřirozenosti, jo? Který i tady na louce, kde teď sedíme a možná je to nejméně nepřirozený den v našem životě za tenhle ten rok, tak stejně vlastně vidíte, kolik materiálů je, ano, nepřirozených, protože nejsou volně se vyskytující v přírodě. Co to děláme, když říkáme, že rostliny jsou inteligentní? Snažíme se uznat, že člověk není nadřazený jiným živým organismům, že je jedním z nich bez jakýchkoliv privilegií? Nebo naopak svou nadřazenost potvrzujeme tím, že posuzujeme jiné? Neopakujeme stále stejnou chybu tím, že opět rozhodujeme o tom, co nás obklopuje jen z našeho hlediska? I když budeme přesvědčeni, že to děláme s dobrými úmysly. A že se objevují ličtí mluvčí, kteří nějak reprezentují zájmy různých rostlinstev a živočichů a tak dále. Jo? Když vědci v netak vzdálených dobách zabíjeli živočichy v ohromném množství jako dokladový materiál pro sbírky muzeí a vlastní zkoumání, konali také dobro ve jménu vědy a poznání, ve jménu pokroku. Budou existovat vědecké expertízy, kdy vědci zase budou vstupovat do rozhodovacích procesů a reprezentovat tam nějak zájmy nelidských soucen. Ve jménu poznání třídíme a klasifikujeme. Ve jménu dobrých skutků třídíme a klasifikujeme. A rozdělujeme. Snadno podléháme klamným domněnkám, že když vidíme, že tamhle ten hezký ptáček se jmenuje Sýkora modřinka, více přírodě rozumíme. Nerozumíme. Máme jen další informaci.
A živé organismy pak často dělíme na užitečné a neužitečné. Si prach a v prach se obrátíš, jo? A nevím, třeba je to špatný překlad, ale to seš půda a v půdu se obrátíš. Tahle půda je mrtvá, proto i ta plocha je víceméně mrtvá, jo? Tady na tom prostě nenapasete dobytek, jo? Prostě ta tráva, která jako je krmná, tady prostě není. Ona začala vyvíjet ve spolupráci jako s nějakým univerzitním výzkumem a tak, s nějakými pedologi, prostě technologii, kdy lidský tělo po smrti je za kontrolovaných podmínek je přetvářeno na půdu, na humus, jo, na velmi výživnou půdu. Aby jsme dosáhli toho udržitelného lesního hospodaření, tak musíme hlavně jakoby něco o tom vědět, o tom lese. Takže jak jsme si řekli, les je vlastně živý ekosystém, je to vlastně organismus, který ale není jenom lesem, on je napojený na vlastně ten ekosystém okolní, je to vlastně jeden obrovský organismus. Takže tato louka ovlivňuje kvalitu toho lesa a pole a louka tam dole ovlivňuje zase kvalitu toho lesa a všechny vrty, které tady jsou a vodní zdroje, ovlivňují to, jestli v tom lese ta voda bude. Takže ten moment toho střetu si myslím, že je něco, co charakterizuje život jako takový. A je to jediná naděje pro ten ekosystém, protože ten mrtvý strom, to mrtvý dřevo, v tom ekosystému jistě jste slyšeli o tom, že nám vymřelo 70% hmyzu na území České republiky. Že nám vymřelo 16% lesního ptactva a 32% polního ptactva. Což je absolutně jako fragmentace, zánik ekosystému. No, prostě člověk ve městě to zase nespozoruje, ale v okamžiku, kdy jakoby pěstujete něco bez používání agrochemikálií, tak vám ti ptáci a ten hmyz sakra chybí. Protože jako nemáte vosy, nemáte sršní, nemáte prostě síkory, nemáte brhlíky, nemáte rehky, což jsou všechno hmyzožraví ptáci, tak prostě jako co chcete dělat? Nám třeba to sežrali všechny kedlubně. Jako není možný. Vy když začnete pěstovat bez použití agrochemikálií v oblasti, kde všichni používají agrochemikálie, tak veškerý škůdci a paraziti se vám na ten pozemek nastěhují, protože to je jediný místo, kde můžou žít. Ale samozřejmě nemáte tolik ptáků, aby prostě to všechno sežrali. Takže nám třeba zůstali jenom dýně. Takže my bychom taky zemřeli hlady. Missy Mouse, are you within a hall? Missy Mouse, are you within a hall? Missy Mouse, are you within? Yes, cancer, I sit and spin a hall. Froggy got down on his knees a hall. Froggy did get down on his knees a hall. Froggy got down upon his knees, said, Missy Mouse, will you marry me? I'll need my Uncle Rat's consent, I will need my Uncle Rat's consent, Without my Uncle
rat's consent, you would not marry the president, uh-huh. Uncle Rat laughed, shook his big fat sides, uh-huh. Uncle Rat laughed, shook his big fat sides, uh-huh. Uncle Rat laughed, shook his big fat sides to think his niece would be a bride, uh-huh. When Uncle Rat gave his consent, uh-huh. When Uncle Rat gave his consent, uh-huh. When Uncle Rat gave his consent, the weasel wrote the publishment, uh-huh. Next came in the bumblebee, uh-huh. Who came in but the big bumblebee, uh-huh. Who comes in but one bumblebee, who danced a jig with a two-legged flea, uh-huh.